Pokoj a dobro. Dneska vám povím svoji zkušenost s Medžugorí. Asi jste všichni slyšeli Medžugorje. To je místo, kde se zjevuje vlastně už teďka 40 let, to je Panna Maria. Shodou okolností ty vizionáři jsou zhruba stejně starý jak já, takže před těmi 40 roky byl 12, 15, 14 a tak. Je to místo, který, kdybych měl jako lokalitou popsat významnost různých míst v mém životě, tak to Medžugorje je asi úplně nejdůležitější. Celý ty roky mě to postupně tak různě formovalo a hlavně jsem tam každý rok jezdil, takže posledních, já nevím kolik, 25 let. Takže je to místo, kde opravdu jsem, myslím, přijal nejvíc milostí. A to ještě tuším, že víc je těch, kteří si ještě ani neuvědomují, že jsem je tam vlastně přijal. Je to místo, kde není rozhodující jenom ta informace, že se tam Panna Maria zjevuje, nebo že to je takové místo, kde jezdí hodně lidí, podobně smýšlejících, kteří chtějí se obrátit, chtějí žít s Bohem. Je to skutečně místo, kde je nebe otevřené. Já tam zpovídal, no fakt, každý ten rok tam vždycky třetinu času strávím tím, že zpovídám. Tam prostě zpovídá třeba 100 kněží furt dokola celý dny. Jo, to jsou fakt miliony lidí, co se tam vyspovídají, ale tam nejde o to, že jo, tam se spovídá, ale tam proudí milosti při spovědi. Já myslím, že mnozí lidé by to mohli potvrdit, co tam třeba se mnou jezdívali, že si fakt právě z Medžugorje odváželi vyřešení různých problémů, osvobození od různých těžkostí, uzdravení z různých zranění, že to je prostě místo, kde nebe otevření. Ostatně, jako celou historii křesťanství, je mnoho různých míst, které takhle lidé objevili, že tam často to jsou právě mariánská místa, kde to nebe je tak otevřené jakoby víc než jinde. No a já o tom mluvím tak proto, že samozřejmě bych tam zase strašně rád jel. Loni jsem tam nebyl, po mnoha letech jsem tam nebyl celý rok. A uvidím, jestli se mi to povede, ale chci tím jakoby nás nasměrovat, náš zrak tím směrem. Je to 40 let a ono v Bibli 40 let vždycky bylo nějak významných. 40 let na poušti, že jo, 40 dní na nebe vstoupení, 40. Prostě že ta 40 je vždycky nějak významná. Já si trošku myslím, že i právě těch 40 let Medžugorje je nějak významných. A že právě jsme teďka 25. června, to bude těch 40 let od prvního zjevení, takže to blíží se to veliké výročí. A Panna Maria tam vyzývá obrácení k lásce, ke smíření, ke zpovědi, k úctě k Eucharistii, k lásce k církvi, k jednotě, k takovým základním vlastně evangelijním věcím, jak ty vizionáři sami říkají, Panna Maria neříká nic novýho, ona nám jenom připomíná a zdůrazňuje to důležité, co nám řekl Pán Ježíš. A také kromě toho, že nás vybízí k evangelnímu životu, tak nás také upozorňuje na to, že ten svět kolem nás je opravdu objektivně nějak jako nemocný, špatně. A že naším úkolem je spolupracovat s Bohem, s Boží milostí na obnově světa, na záchraně světa. No a ta procedura, jak to proběhne, ta proměna, očista, osvobození, uzdravení světa, bohužel je poněkud dramatická. A jedna z věcí, která je pro některé lidi hůře zkousnutelná, ale dneska Bohu díky, už díky tomu, že ten kardinál Ozer, nebo jak se jmenuje, tam je ustanovený už a že už dneska už to není tak, že by to někdo zpochybňoval. Dřív celý ty roky si pamatuju, že byli lidi, kteří říkali, no to je nějaký divný a podezřelý a kdo ví, jak to je. No dneska už to tak bohu díky není. Dneska za ty miliony prostě poutníků a tisíce obrácení a zázraků, co se tam dějí a tak. Takže už to má kredit, jo. Ale
I to, že Panna Maria říká, čeká vás veliká změna, proměna. Je tam těch 10 tajemství, které budou postupně zveřejňované v ten správný čas, který vždycky to bude pár dní, myslím 7 dní předtím, než to nastane, tak to ti vizionáři zveřejní, oni je znají. Je to podobné jako třeba Fatima, fatimská tajemství a podobně. Tak na to chci obrátit naši pozornost. Aby ten, kdo to nezná, kdo ještě se třeba o to nezajímal nějaký, nebo tak, tak na internetu se dá najít Medjugorje poselství a věnovat pozornost právě těm poselstvím. Panna Maria každého 25. dne v měsíci dává to poselství celý 40 let, takže to je velký štrůdl poselství, nad kterýma můžeme rozjímat, který můžeme jako si přiložit k srdci a skrze který k nám také, když jsme pro ně otevření, přichází velká milost. Dřív dokonce ještě dávala každý měsíc poselství druhýho, zase jiné vizionářce tam z Medjugorje, jednomu z těch dřívejších dětí, ale ty už teďka přestala dávat, jako to dřív takhle bylo pro víc těch vizionářů. A vlastně sice se tam zjevuje Panna Maria každý den opravdu, ale už jenom myslím dvěma vizionářům. A postupně těm, kterým už dala těch 10 tajemství, tak se jakoby přestala zjevovat. Já vím, že pro někoho tyhle informace jsou taky podivný, ale já tímhle videem chci nabídnout, ukázat směr, vyzvat a svou kreditem svého bytí a všeho, čím jsem, ale jak to mám, na to chci poukázat a doporučit, protože to považuji za hodně důležitý tímhle směrem se dívat a jakoby přijmout milost, která se nám nabízí pro budoucí čas právě skrze Medjugorje. Tak s Pánem Bohem.